i babičky, tetičky. Ale i tatínkové, dědečkové a všichni ostatní. Jsme rádi, že jste se přišli podívat na čtvrtý ročník školní akademie Tejní matek. Věříme, že se vám naše vystoupení bude líbit a slavnostně naladí na zítřejší volný den. Je volný den? Ne, svátek maminek. A teď se svým přáním maminkám začnou žáci z první třídy. Pracuje, šupi, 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 prasma, zvěru, ty mužik, putám, šupi, šupi, šupi,
dřív nebo dub, všechno krásně zpracují. Nazdar, Jouzo, ty jsi zebral s takovou praktickou čepici. Takovou už hledám léta. To mám proti průvanu. Takový průvan ještě nikdy nebyl. To je červen, co budeme v červenci. Můžu si vyzkoušet? Ani ne. Ale chlapce, co pak se ti stalo? Ty zrovna tak zboží a narazně volá pokladní. Pane vedoucí. Jau. Jako ty. Co? Jednou stížností. Do? My! A proč? Nejsou kriminálky! Budou zítra. Zítra je pozdě! A co? Každý den, svačí mě, jedině tam je zdraví, co svázalí. Chcete-li rozvědět dítěti, Eliško, kde ses mi ztratila? Zase mi utekla do školy. Je ráda školačkou. A k čemu je vlastně škola? To nám šestáci ukáží. A jinak od toho je Google překladač. Matika, od toho je kalkulačka. Fyzika, proč padám? Vím. Zemák, to snad ještě vím, co je. Příraz, kočku bych si nespletl. Občanka, vím, co je rodina. Děja, co bylo, vědět nepotřebuju. Výtvarka, kruh a obdélník nakreslí každý blbec. Pracovky, pracovat umím. Informatika, klik sem, klik tam a už jsem doma. Tělák, zatančíme si a je to. Yeah.
nepřipravili žádné taneční, pěvecké ani dramatické vystoupení, ale rozhodli jsme se využít to, že už jsme na základní škole dlouhých 9 let. Dnes vám předneseme pár věd, které jsme často slýchávali doma od vás, ve škole u učitelů a svých spolužáků, které jsme my sami říkávali. Začneme vámi, naši rodičové. Jako malí jsme od vás často slýchávali. Nelez tam, spadneš, já jsem ti to říkala. Nepij to takhle, když jsi uřícený, já tě kurírovat nebudu. Jestli si zlomíš nohu, já s tebou nikam nepojedu. V současnosti nejčastěji slyšíme. Vypni ten počítač, abych se učil. Uklid si ten bordel. Chovej se na to, kolik ti je, nejsi malé děcko. Dostaneme náhodou špatnou. Mě z tebe klepne. Trojka? A z čeho? To si opravíš. Když vás žádáme o peníze. Zas? Co kradu? Jsi ty jako normální? Samozřejmě nemůžeme zapomenout na nejčastěji pokládanou otázku. Co byl ve škole? A naše nejčastější odpověď? Nic. Co často říkáme my? Při oznámení špatné známky dodáváme. Mami, ale tu čtvrtku dostala Elída. Časté věty ve škole. Když zazvoní na konec hodiny. Jo, na tento okamžik jsem čekala celý 45 minut. Když učitel dvě minuty po zvonění ještě nepřišel. Ještě tak 43 minut by nemusel chodit. Po přestávce. To byl pak úkol? Dáte mě obsat ten úkol? Vypíčem? A z čeho? Nesa chces. Kdy bude zvonit? Co slýcháme od našich učitelů? Při zkoušení a naše nemoc zdařilé výkonu pronáší pán učitel Macek věty typu. Pane bože, proč zrovna já? To byl porod. Zavte mě. Bože, dej mi sílu. Bože, chraň mě, ať toho člověka nezabiju. Když je náš výkon opravdu překvapující. Ten člověk zas něco hulil. Naší třídě spousta kamarádů. Někteří si jsou velmi blízcí a vidíte neustále spolu. Jako třeba Natka a Ilča. Když se občas stane, že například Natka chybí, pan učitel Máťa prohlásí směrem k Ilči. Zas ti chybí polovina mozku? Někteří učitelů mají své oblíbené jedince mezi námi a rádi je například často vyvolávají. Jako třeba v hodinách chemie pan učitel Máťa vyvolává. Tak Andrejko, pojď. Už zás, pořád vás to baví? V hodinách přírodopisu pan učitel Máťa. K tabuli půjde, Bůh, blaha. Při hlášení školního rozhlasu často zaznívají slova z úst pana ředitele, který hlásí nějaké sportovní nebo jiné úspěchy nás deváťáků. Naši školu výborně reprezentoval Martin Vizváry, jo vlastně i Martin Vangor a František Blaha. Někteří z nás mají trošku problém se zapomínáním. A tak se nám pak stává, že když se hlásíme z jakéhokoliv důvodu, reakce paní učitelky Pindákové je... Chceš mi říct, že zas něco nemáš? Na nešvář výklání v hodině upozorňuje pan učitel Máka slovy. A tady kdo jsem dělal svůj dávku cukru? V domácím úkolu není podpis, škrkám. Často nás také obohacuje řečeními. Když například nemáme úkol, nebo dostaneme pětku, dodáváme. Kdo chce kam, pomoct mu tam.
Během našeho studia na základní škole jsme slyšeli spoustu perelstvů z našich, vašich i pánů učitelů. Věřte, že i když to občas vypadá, že neposloucháme, tak si hodně věcí pamatujeme. Teď jsme tady zmínili maličkostí. Děkujeme vám všem za inspiraci. Děláš pravdu, už u tě blechy? Dívaj, osmáci nám můžu zatáčit.